nemčíš, je podle chuti. Jo. Taky mě jen trošku zblíz. No, by ti takhle si stoupnil. Tak já už si mám zapít. Tam si stoupnil jako do kuchyně, tak? A někdo líbat bude moje rety rudé rád. A někdo vzpomene si v dálce, kde si rád. Že ty jsi ten můj drahý, tam, jako ke kamu. Tebe ráda mám. Já ta, pojď jdeme, Ty můžeš chodit, můžeš dělat, co chceš. Jdi až pod ten saň, já si tě přitáhnu. Sajnu. Stačí, jdeme zase dál. Say hello Virginia. Bude to tam taky? Jo. OK. Arizona, má byla to léčka, já to nevěděl, jako starý vůz jsem letěl. A když jsem já jel starým Kolorádem, tak to bylo stejně k zbláznění. Já to budu dělat jak ta bláznivá, aby si mě tam dal celý ty dlouhý šaty. Tam nechoď ke dveřím, je spíš tam v lednici. Na vlnách se kena houpá, píseň má kovězdám stoupá. Říct něco Vlastíkovi.
Tak počkej, co bych tomu mohla, ježišmarja. A co mu mám vyřídit, no? Co mu mám vyřídit, mě řekni. Babi tohle uslyší. No tak já nevím, co mu mám vyřídit. To je takový všecko, kdyby tady aspoň byl, rozumíš? Stojíš ve světle, babi. Teď jsem ho viděla na fotografii celou tu dobu. Co mu můžeš tak říct? Aby dal na sebe pozor, že ho mám moc ráda, že se má moc dobře, rozumíš tomu? Aby byl hodně zdravý hlavně. No co mu mám říct? No pošli mu pusty. Tak Vlastičku, maminka ti posílá sladký pusinky, no malinký chlápečku. Ne Vlasti, ale Vrýli, buď na sebe opatrnej, opatruj se Vlastíku. Jdi tam jako do dveří. Do dveří? Ne, tam jdi. Vy mi tam taky ty ptáčky, ty jsou moc hezky. Já tada tada tada, tada da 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 di. Jděte jako do ledničky, babičko. Je tam takový porč. Já ji ani nechci otvírat. Jděte pro jako do ledničky. A ještě mi to taky přehraješ. No. Okej. Okay. Tady mi tam...